Představte si, že žijete běžným, normálním, víceméně bezstarostným životem. A najednou se v okamžiku všechno změní a vy se ocitnete v nějakém paralelním, temném, neznámém světě, kde všechno, co dosud dávalo smysl, najednou přestává platit. Váš život visí na vlásku a vy nevíte proč. Myslíte si, že zrovna vám se to nemůže stát? Já jsem Adam. To je Adam. Adam je učitel. Čeština tělocvik. Je to gej, žije se svým partnerem Davidem a svoje soukromí si úzkostlivě střeží. A tohle je Daniel. Divnej týpek, co žije odevzdaně svému osudu s věčně rozhádanými rodiči. Ty mu všechno toleruješ, všechno mu dovolíš, pak nemá žádnou zodpovědnost. Jak to můžeš vědět, když pořád nejsi doma? Bude mu 19. A to poslední, čím by teď chtěl trávit svůj čas, je příprava na blížící se maturitu. Daniel a Adam zkrátka žijí každý ve své bublině. Až do chvíle, kdy se spolu ocitnou v ohrožení života. Ztraceni ve tmě, odstřiženi od zbytku světa, hledají společně cestu ven. Jak daleko budou ochotni zajít? Za tohle by mě mohli nejenom vyhodit, ale snad i zavřít. Když mi režisér snímku Kam motýle nelétají Roman Němec poslal scénář s tím, že by tam pro mě měl roli, tak jsem se ho přečet a hnedka po tom přečtení jsem byl přesvědčený o tom, že to chci dělat, protože je to film, který má pro mě moc krásný příběh a navíc má velký smysl. Smysl, proč ten film dělat. A připravil si tam jednu takovou nachytávku, a to tu, že hlavní postavu tohohle filmu pojmenoval po mně, Daniel. A to nechápu proč, protože já s ním nemám vůbec nic společného. Aspoň myslím. Když mi volal Roman Němec, že má pro mě roli do filmu, tak jsem jenom doufal, ať se nemusím znova svlíkat, ať nám není zima, ať není samý noční natáčení a ať nemusím zase líbat chlapa. Je to tam a bude mnohem hůř. Takže jestli to přežijem, máte se na co těšit. Film Kam motýly nelétají se z velké části odehrává v takovém obrovském jeskynním komplexu, kde je spousta spletitých chodeb, tajemných domů, hlubokých propastí, vodních toků, spousta nástrah. A my jsme na začátku měli velké pochybnosti, jestli vůbec tady někde najdeme nějaké místo, kde bychom tohle všechno dokázali natočit. A vůbec jsme nečekali, jak fascinující svět objevíme v moravských jeskyních. No já myslím, že tenhle film by vás mohl opravdu bavit. Tak nám s ním trochu pomozte.